Dobrý den, vítám vás u dnešní videoanalýzy pro V4T. Dnes máme pondělí 15. května a my se opět podíváme na to, co by se mohlo odehrát na Forexu z pohledu supportu a rezistů na denních grafech. Dříve než tak učiníme, tak je potřeba tady dole si přečíst to upozornění, že investování na trzích není vhodné pro každého. A pak ještě větičku, že analýzy a informace zde uvedené reprezentují pouze názor daného jednotlivce, tudíž můj, a v žádném případě nereprezentují návrh k obchodu nebo k investici. Tak to bychom na ten úvod asi měli všechno a teď se teda můžeme podívat na ty grafy. Tak tady máme euro-dolar denní graf, já už se nebudu vracet k volbám ve Francii, jsou za námi, vyhrál Macron. Jak jsem předpokládal, ty pohyby už byly v trhu započteny, takže se nic zvláštního nestalo. Já jsem tady predikoval odraz od trendové čáry směrem dolů, tak se taky stalo. Pohyb krásných 150 nebo 160 pipů, zastávka na úrovni 1,08381, kde se trh odrazil a pokračuje zpátky. Vracíme se k úrovni 1,09631 a k dolu mířící trendové čáře. Tak, podle mě bude tato úroveň rozhodující. Pokud trendovou čáru prorazíme a může nastat návrat na pullback a pokračování trendu nahoru. Já jsem to tady teďka nakreslil špatně. Takže takhle, takhle a takhle. Tady si můžeme namalovat trendovku. Pokud se trh odrazí a bude pokračovat dolů, tak další zlomová úroveň bude úroveň 1,06795. A zase pokud ji prorazíme a dostaneme se pod, tak může nastat návrat na pullback a pokračování trendu v hodnotě 1,03734. Tak, to by bylo euro s dolarem. Eurolibra, tady jsem čekal na úroveň 1,083415, nebo spíše já jsem tady měl mít buy limit, nezadal jsem ho, nedostal jsem se k tomu, takže ho tam zadám po víkendu a se stop lossem opět někde tady a pokud se k ní trh dostane, tak určitě bych tady do longu šel. Pokud trh bude pokračovat nahoru a prorazí nám, když si tady namalujeme, možná by tady šla namalovat nějaká takhle trendová čára. Takže pokud trh prorazí, tak pak další hranice u mě pro vstup do shortu bude až hranice 0,88321. Tak, australský dolar, japonský jen. Tady jsem minulý týden říkal, buy limit na hodnotě 81.881, trh se k ní nedostal, takže uvidíme, co bude následovat. V každém případě sell limit na hodnotě 87.514 určitě dává smysl se stop lossem nad tímto maximem. Euro-kanadský dolar. Tady jsem říkal buy limit na hodnotě 1,49450 se stop lossem 80 pipů, tak to by neklaplo. Trh se dostal až do někam kolem 116-120 pipů. Já jsem to tady opět nezadal, protože jsem u toho nebyl. Takže kdybych u toho byl, určitě bych ho dal a utrpěl bych tady ztrátu. Libra dolar, tady pozici mám, je to buy limit. Někde na, myslím, na chatu V4T jsem dělal nějakou analýzu na Libru s jenem a vycházelo mi z toho, že i Libra s dolarem by mohla, byl tam nějaký takovejhle trouhelník.
a predikoval jsem buy stop nad touhletou úrovní. K tomu nedošlo, trh se odrazil dolů. Já tady teda každopádně ten buy limit nechám, nastavím stop loss někam sem pod ty minima, což vychází zhruba na 60 pipů, protože si myslím, že to za to stojí a že tohleto, vlastně tenhle ten break a ten následný uptrend a to, co se děje teďka, je pouze pullback, takže počítám, že by to mohlo dojít někam sem a pak se vrátit až na hodnotu 1,34925. Tak, to je libra s dolarem, japonský jen. Tady jsme měli nakreslený kanál, trendový. Minulý týden se ta cena od horní hrany toho kanálu odrazila do shortu. Já jsem předpokládal, že se dostaneme až někam na hodnotu 106, 660 nebo tak nějak, už si to přesně nepamatuju, možná, že to bylo tady 107, 600 plus minus. Nicméně cena se nám dostala nad kanál, momentálně se vracíme dolů na pullback, mám tady čekající buy limit, protože si myslím, že ten průraz toho trendového kanálu byl poměrně silnej a teďka se vracíme zpátky na pullback. Dolar nám posílil, uvidíme, jak to bude tento týden, ale předpokládám, že by toto mělo trvat. Takže stop loss v tomto případě nastavím někam nějakých 80 pipů a take profit na hodnotu 115,378. Australský dolar, tak tady pokračujeme pořád dolů. Chvilku jsme se zastavili na té úrovni 0,73863. Prorazili jsme pod, vrátili jsme se nad, jo, tohle to jsou přesně ty situace, kdy ten trh konsoliduje kolem té úrovně, kterou tady mám zakreslenou. Takže uvidíme, pořád věřím tomu, že si sáhneme až někam k těm hodnotám 0,71479. Americký dolar, kanadský dolar. Tak tady bych dal buy limit někam blízko k hodnotě 1,35967, protože tady vidíme break, možná, že ten návrat na pullback už tady byl, že se nedostal až úplně k té proražené úrovni, ale bylo to 40 pipů plus minus. Každopádně tady teďka vstupovat do ničeho nebudu, dám si buy limit na tu hodnotu 1,35967 a take profit na úroveň 1,40294. Pokud bychom pokračovali nahoru, tak sell limit pak někde blízko té úrovně 1,40294. Švýcarský frank, tak tady došlo ke krásnému odrazu na úrovni, na který jsem tady vstupoval já předtím. Nešel jsem do toho, nebyl jsem u toho, mrzí mě to, protože ten pohyb tady byl pěkný, udělalo to 200 pipů. V současné chvíli jsme se vrátili na pullback té trendové čáře. Uvidíme, co se stane dál, ale myslím si, že by to mohlo pokračovat směrem nahoru. Tak, Eurofrank, tady jsem vstoupil do pozice na té úrovni 1,09774. Posunul jsem, nebo neposunul, uzavřel jsem tu pozici někdy, myslím, ve čtvrtek večer, nebo někdy během pátka, protože ta cena tady konsolidovala u té úrovně
109774, takže špatné rozhodnutí, měl jsem to nechat, take profit byl na té hodnotě 108571 a počítám, že se k ní podíváme. Eurojen, na Eurojenu mám nastavený sell limit, nastavil jsem ho až asi někdy ve čtvrtek, když jsem koukal na ten švýcarský frank. Predikoval jsem, nebo udělal jsem nějakou analýzu na hodinovém grafu, dával jsem si to na blog, myslím, že to bylo i na chatu a bylo to, měl jsem tady nakreslenou trendovou čáru, měl jsem ji někde, myslím, tady odsud, ale nejsem si jistý, ne, tak tady odsud to nebylo určitě a vím, že teda byla nakreslená stejně špatně, protože pak mě někdo na chatu upozornil, že měl jsem ji nakreslenou takhle, ano, a tady nahoře jsem měl, takhle, byl to takovej trojúhelník. Pak mě někdo na chatu upozornil, že ta trendovka by měla být nakreslená spíš takhle, že to vychází podstatně líp. A tak jsem ji tam pak překreslil. Nicméně tady je vidět, že prostě z pohledu těch denních grafů, teda z těch hodinových grafů, ten trh... Já podle toho hrozně nerad obchoduju. Jo? Tady máme teda jakoby... průraz té trendové čáry, návrat na pullback, to znamená, tady by člověk vstoupil do shortu, jo, ono se to vrátilo až zpátky nad úroveň, až vlastně to šlo do 60, do 70 pipů ztráty, jo, pak se to zase vrátilo dolů, prostě nemám to rád, tohleto, takže to obchoduju z těch denních grafů a na tom denním grafu vidíme, že tady to je prostě jasný, tady mám vstup do pozice, 80 pipů stop lossu tam dám a take profit na hodnotu 121,197 a prostě není co řešit. Takže takhle to tady zatím nechám a uvidíme, co se příští týden stane. Euro-australský dolar. Jo, tady jsem říkal minulý týden, že bych tady do té pozice, do toho shortu nevstoupil. A říkal jsem, že ten trh by tady musel nějakou chvilku konsolidovat, takže takhle se i stalo. Byly tady jeden, dva, vlastně tři dny, to znamená, že kdyby po tom návratu dolů se dal sell limit na pullback na hodnotu 1,48839, tak by trh něco udělal. Každopádně počkám, co se tady stane dál, ale předpokládám, že bychom se mohli podívat zpátky na tu hodnotu 1,45669. Libra s frankem, tak tady to furt pokračuje v takových zubech, tvoříme nový maxima, vracíme se zpátky do korekcí, takže bych to tady viděl odraz, teďka jsme se dostali prakticky na tuto úroveň, která je docela pěkná, takže tady odsud bych viděl odraz zpátky nahoru k těm hodnotám 1,31255. Tady já si dám sell limit, protože počítám, že ke korekci musí dojít, nebo nemusí, mělo by. A take profit někam na tu hodnotu 1,29733 a nebo potom až na tu hodnotu 1,28229. Stop loss v tomto případě až tady někde nad tímhletím maximem, to znamená plus minus nějakých 80 pipů. Take profit potom je tady u té první úrovně je to 140, u té druhé už je to 300, takže poměrně slušný. Australský dolar, kanadský dolar, tady nic, dám sem, jak jsem říkal, ten sell limit nahoru. Australský dolar, novozélandský dolar, tak tady jsem vstoupil v pátek do pozice.
ty páry s tím novozélandským dolarem, já jsem na tenhle ten pár, na ten australský dolar, novozélandský dolar, analýzu dělal i podle hodinového grafu. A podle hodinového grafu to vycházelo, takhle jsem tady nakreslil nějaký zúžení před breakem nebo něco, nějaký trůhelník, ale upozorňoval jsem na ty data. Takže přes ty data jsem samozřejmě neobchodoval, takže a zase podle hodinového grafu, odmyslíme si teda teďka ty data, tak podle hodinového grafu k breaku úrovně nedošlo, naopak jsme prorazili tu dolů mířící trendovou čáru, jo, a trh se nám vrátil na pullback, takže tady to pokračování toho trendu nahoru by bylo logický, ale podle denního grafu jsme prostě pod tou úrovní neuzavřeli, to znamená, že ten odraz, i když tady ten knot je teda hodně veliký, jo, takže tady kdyby člověk spekuloval na odraz, ale protože byly ty data, tak tady byl pohyb nějakých 40 pipů, tak to zase není tak strašný. Takže tady by to bývalo asi šlo, nicméně já jsem teda vstoupil až na úrovni 1.07.761. Teďka vidíme, že se nám tady vytvořil pin bar, stejně jako tady. Takže z toho usuzuju, že by se trh mohl podívat zpátky dolů k té hodnotě 1.06.365. Stop loss tady mám nastavený až nad tím knotem, to znamená nějakých 40 pipů a take profit plus minus 120. Tak, libra australský dolar, tak tady pořád pokračujeme v těch zubech. To znamená krásně, jak nám to tady šlo prostě, tak jsme se zase dostali sem a zase jsme udělali zub zpátky do korekce. Podle mě tohle je ukázkový uptrend. Myslím si, že se k té hodnotě 1.77710 podíváme a já si tam dám teda sell limit. I když je to proti trendu, tak ale vychází to tady slušně. Ten stop loss tam může být poměrně úzký, jo, může tam být nějakých 60 pipů a vidíme, že trh tuhle tu hranici nepřekonal už od července loňského roku, takže si myslím, že ta úroveň by měla být silná a že na poprvé ji trh nepřekoná. Libra novozélandský dolar. Tady taky dostáváme se k té úrovni 1900, což je kulatý číslo. Tady jsme se k ní dostali téměř na dostřel. Já jsem na to nekoukal, takže z toho nebylo nic, ale byli jsme u ní 50 pipů. Určitě to tady chce sledovat a zase sell mi někde tady nebo tady. A nebo tady se stoplosem nad, take profit někde u hodnoty 1.82.625. Euro novozélandský dolar, tak tady se minulý týden nakreslil, co by se tady mohlo odehrát. Ten trh se vrátil do korekce teda větší, ale bylo to tím, že byly ty data, takže to je jasný, ale jinak prakticky podle toho scénáře měli bychom se podívat zpátky k hodnotě 1.61.059. Tak, novozélandský dolar, japonský jen, oni všechny teďka ty páry s tím novozélandským dolarem udělali nějaký high nebo low, protože prostě ty sazby a následná tiskovka s tím trošku zacvičila. Takže tady ten odraz od této úrovně 77 800
19 se nekonal, trh to projel nahoru, ale je to jenom díky těm datům a teďka teda se ten trh zase zpátky ustálil, takže uvidíme, podle mě by tady měl následovat pokles až k hodnotě 75,909 nebo 76. Tak, novozélandský dolar, americký dolar, tady jsem minule nakreslil takovýto supportní pásmo, který zafungovalo zase, ty data prostě tady nám udělali ty knoty, které se z toho rezistenčního pásma dostali ven, nicméně trh se vrátil, tady to možná můžeme brát jako za pullback k hodnotě 68,705 a od ní se trh odrazí a bude pokračovat dolů k hodnotě 0,67,403. Každopádně to pohlídám, jestli na to budu mít čas a když tak něco napíšu na chat V4T. Poslední je Libra s jenem. Tady jsem tu analýzu dával na ten chat i na blog a beru to jako pullback. Pullback po breaku, návrat na úroveň 145-241 a předpokládám, že tady odsud by se trh mohl odrazit a pokračovat až k hodnotě 164,559 stop loss. Ono je to tady takový těžký na tom denním grafu, ta Libra s jenem je hodně volatilní, takže tady mám stop loss nějakých 140-150 pipů, ale take profit, vidíte sami, tam je brutální, uvidíme, jak to dopadne, ale koresponduje mi to i s tím návratem na pullback na Libře. A podle mě by tohleto mohlo jít. Pokud se něco změní, nebo uvidím nějakou příležitost lepší, určitě to napíšu, postnu to na chatu, dám to do blogu svýho na WebTraderu. A takže určitě, pokud si dáte můj profil na WebTraderu, do sledování, tak pokaždý, když dám něco na blog, tak by se vám to mělo by vám přijít nějaké upozornění. Budu teda sledovat i nižší timeframey, to znamená, budu koukat na hodinu, 4 hodinu a denní graf. A já tam pak vždycky píšu ty alternativy, to znamená, že třeba u tohohle australského dolaru s tím novozélandským jsem popisoval situaci jak na hodinovém grafu, tak na denním. Jo, vycházelo to tam, že na tom hodinovém grafu jsem čekal break po zúžení, nebo tenhle ten trojúhelník, který jsem tady měl nakreslený, tak jsem čekal prostě break dolů. Ono teda k němu nakonec i došlo, ale ty data s tím jako zacvičily, takže se trh vrátil. Ale podle denního grafu jsem tam měl jasně napsáno odraz od úrovně 1,06365, jo. Tady vidíte, že trh pod tou úrovní neuzavřel, i když teda ten knot byl poměrně velký, tak se trh vrátil zpátky. Takže budu to takhle rozepisovat, snad to pomůže někomu. Budu se snažit i kvůli sobě tam psát to řízení té pozice a budu se snažit vyvarovat se třeba situacím, která se stala na australském dolaru, kdy jsem z té pozice vystoupil špatně, že jo, a u řady dalších, které se staly, takže budu chtít s vámi tam konzultovat na tom chatu ten money management, jak byste se k tomu postavili vy, třeba tam uvidíte něco, co já ne, a takovýhle věci jsou pak důležitý pro všechny lidi. Takže to by bylo tento týden asi všechno. Přeju hodně štěstí, ať se vám daří a v pondělí se budu těšit opět. Na shledanou.